Čau, já jsem Morin, kapitán Suba Fortnite sekce a tohle je můj pohled na sluchátka Logitech G935, novinka pro rok 2019. Pojďme se na ně podívat. Tyhle sluchátka jsou bezdrátový a vyšší cenové kategorie a podle toho na ně budu nahlížet. V krabici jsou sluchátka, nabíjecí kabel a redukce na jack. Sluchátka se mi na první pohled velice líbí. Jsou lehké, ale přesto z kvalitního materiálu, takže by z nich neměla bolet hlava ani po dlouhém nošení. Na levém ušli se krom zapínacího tlačítka nachází tři bindovatelná tlačítka, ovládání mikrofonu, ovládání hlasitosti, jack na připojení do počítače a konektor na nabíjení. Už bylo dost teorie, pojďme si tyto sluchátka ukázat v akci. Synchronizace s počítačem proběhla fakt rychle a všechny svoje periferie se můžu barevně sladit v Logitech G-Hub. Sluchátka jsou neodmyslitelnou periferií při hraní FPS her. Jelikož hraju Fortnite, potřebuji být vždy o krok napřed a vidět, kde se mý nepřátelé nacházejí. Samozřejmě nedílnou součástí sluchátek je také mikrofon, který má dobrý zvuk a nebál bych se ho použít ani při streamování. Logitech G935 jsou špičková herní sluchátka pro počítače a konzole a doporučil bych je všem gamerům, kteří si potrpí na kvalitní zvuk.